Tak jo, ahoj. Já vás tady vítám na mojí přednášce ohledně Cajtu, o deploymentu bez serverů. Na začátku se chci zeptat, jestli jste pojem serverless slyšeli, případně jestli znáte Cajt, nebo kdo zná Cajt, teď se přihlásí. Super. Používáte ho, nebo jenom znáte? Jo. A dneska to teda bude hlavně o tom říct si, co Cajt je, jak nám... Je to vidět? Jo. Jak nám to může zjednodušit nasazování a jako jaký jsou jeho výhody právě pro nasazování statických webů a nějakých serverless funkcí. Co budeme teda dneska v přednášce mít? Nějaký introduction, co to je serverless, co to je Cajt, jak to nasetapujeme, jak budeme teda do toho Cajtu deployovat, včetně nějakých ukázek i živýho demíčka. Ukážem si, jak hostovat v Cajtu nějaký statický věci, Next.js, což je framework pro reaktivní aplikace, a nějaký Lambda funkce, koučko Python. Řekneme si, kolik nás to bude stát, a to bude vlastně všechno, co budeme dneska řešit. Co to je serverless? Serverless je teda nějaký cloud native, model v cloud native computingu, kdy se my jako koncoví klienti nebo koncoví provozovatel těch aplikací vůbec nemusíme starat o žádný servery. Takže ten klasický model je takový, že my máme nějaký server, ať virtuální nebo fyzický, na něj si prostě, ten si nějakým způsobem manažujeme, ať už v cloudu, ať už u nás. Serverless přichází s tím, že ne vždycky se chceme o ty servery starat, tak ta platforma Amazon, Google nebo tady u nás pro nás Cajt nám poskytne nějaký API, přes který můžeme velmi jednoduše pouštět přímo nějaký, dejme tomu, funkce v tom jejich prostředí nebo hostovat statický weby, aniž bychom cokoliv museli pouštět. Výhodou tady toho přístupu je to, že se teda nemusíme starat o servery, může to být výrazně levnější, výrazně líp to škáluje a to jsou tak nějaké jako hlavní výhody toho serverlessu. Co se týká toho, jak jsme vlastně deployovali a jak deployujeme teďka, tak nejdřív to byl nějaký manuální nebo deployment Ansiblem na virtuálky, fyzický stroje, pak Docker Kubernetes a další alternativa k tomu, jak se jako my jako vývojáři odstíníme od té platformy, kde se to provozuje, jsou ty serverless deploymenty. No a co je Cajt? Těch serverless platform je dost. Amazoní Lambdy, Google má nějaké svoje funkce, Kubernetes má Knative. Ale proč mě vlastně zajímá Cajt, tak je to z toho důvodu, že on je víceméně zero config serverless platforma. My nemusíme nastavovat vůbec nic, je to velmi jednoduchý, velmi přímočarý, je to hrozně jako developer friendly. Takže já, když chci nasadit nějakou aplikaci, de facto jenom zavolám now v tom projektu a ono se mi to nasadí. Hlavní funkcionality Cajtu, tak primárně ty zero conf deploymenty, na tom vlastně oni jako postavili svůj business. Primárně se to teda soustředí na statické deploymenty a na deploymenty teda Lambda funkcí. Celý je to postavený nad AWSkem, takže aby jsme mohli používat AWS Lambdu, nemusíme jako složitě provozovat celým AWSkem, nemusíme jako se dostávat do tak komplexního prostředí a můžeme to využít velmi jednoduše na Cajtu. Cajt má v sobě velmi dobrou CDNku, takže všechny statické sajty, které do toho nasypem, se nám automaticky nahrajou do všech jako, edge locations, což jsou jako datacentra všude po světě, aby to k vám bylo co nejblíž a bylo to teda výrazně rychlejší. Má to byl ten DNS, který je poměrně silný, takže v Cajtu můžete mít jak vlastní domény, tak domény, které koupíte u nich přes. Můžete si manažovat zase velmi jednoduše DNSko tam. Má to integraci s GitHubem, s GitLabem i Bitbucketem, takže pokud chcete,
stačí jenom commitnout kód, pushnout ho a site vám to nasadí. Když to chcete nasetupovat, tak taky pošklují ty slajdy. Když to chcete nasetupovat, stačí jít na site.co, tam se přihlásit buď to pomocí e-mailu, nebo Bitbucketu, GitHubu, a potom, když chcete používat ten site, tak stačí nainstalovat klienta, ten se jmenuje Now, nainstalujete ho pomocí yarn global add now, nebo npm install -g now. Po prvním zavolání toho Now vám vypadne nějaký formulář, dáte tam e-mail, na něj vám přijde odkaz s tím, že chci se jako přihlásit, tam to potvrdíte a nastaví se vám aktuální, propojí se vám ten vaše konfigurace sajtu s tím vaším profilem. Jo, ta konfigurace je uložená v .now v domovském adresáře a de facto pak už voláte now a nasazujete teda ty jednotlivý projekty. Když chcete něco nasadit, prostě zavoláte now. Chtějí to mít co jako nejjednodušší a co jako nejvíc developer friendly, čili vlezu do projektu, dám now, ono se to nasadí. Když budu chtít nasadit do produkce, dám now minus minus prod a nasadí nám to do produkčního deploymentu. Takže to je jako velmi silná stránka toho Nextu. Toho Citu. Next je nějaký framework, k tomu se ještě dostaneme. Tak, když jsem zmiňoval ty lambdy. Lambdy jsou typicky nějaký event handlery, který nám na základě nějakého eventu, typicky je to HTTP request, se vykonají a zase, když je to HTTP request, tak nám to, co jako je výsledkem té funkce, je nějaký response a ten nám teda vrátí. Výhoda tady těch lamp, že se velmi dobře škálujou, když mám to apíčko napsan, nějaký apíčko napsan tady těma lambda funkcema, tak ta platforma, na který to celý běží, je ten backend vlastně toho sajtu, jsou Amazon Lambdy a tam ten scaling je jako obrovský, takže my nemusíme řešit, jestli na naší aplikaci bude jako jeden request za vteřinu nebo 1000 requestů za vteřinu, ty lambdy nám to jako v pohodě zvládnou. Nevýhody jsou, že jsou trošku pomalejší cold starty, ale pokud je ta aplikace pod loadem, tak to běží svižně. Zase site má zero config lambda support, nemusíme řešit žádný nahrávání těch lambda funkcí do nějakých amazonních bucketů. Chtějí to mít co nejjednodušší, čili všechny soubory, které jsou v složce API, tak se počítají jako lambda funkce a když teda přijde na nějaký dotaz na náš projekt / API / název toho souboru, tak se nám vykoná ta lambda funkce. Nativní podpora těch lambda funkcí jsou pro JavaScript, jak JavaScript, tak TypeScript, Goučko, Python a Ruby. Pokud byste chtěli v tom sajtu provozovat něco jiného, PHP nebo Rust, tak ještě pro PHP nebo pro Rust jsou custom buildery, který můžete jako pluginy tomu sajtu dát a on vám tam bude pouštět PHP kódy. Není to vlastně alternativa jako klasickému Apache, ten přístup je trochu jiný, musíme jako psát nativně ty lambda funkce, není to tak, že vezmeme prostě Python aplikaci, hodíme ji do toho API a ono to nějak bude jet. Je tam support zase od třetí strany pro VSGI aplikace, takže jsme schopni v tom pustit Django, jsme v tom schopni pustit Flask a podobně v Pythonu. Co je ale důležité zmínit, tak celý site je primárně pro statické věci a ty lambda funkce, čili pokud potřebujete nějakou databázi k tomu vašemu deploymentu, tak to site neřeší. Můžete si ji pustit někde v nějakém cloudu, můžete si ji pustit někde od sebe, můžete se samozřejmě připojit z toho siteu do toho vašeho datacentra k databázi, ale ta rychlost pak bude jako trošku jinde. Na druhou stranu
není to primárně designován na to, abyste tam měli, abyste tím pouštěli jako databázově heavy aplikace, abyste do toho deployovali ty informační systémy nebo něco podobného. Je to super na staticky generovaný obsah, čili věci typu Jekyll, Hugo, podobně. Plus to má teda tu podporu těch serverless funkcí, primárně k tomu, aby jsme si třeba z toho mohli poslat e-mail nebo zaregistrovali uživatele někam do Google tabulky, ale není to, že by jsme jako měli nějaký jako persistentní storage nebo nějaký připojení k databázi. Ty funkce vypadají potom takhle, takže soubor, který se bude jmenovat, dejme tomu API.js, bude vypadat takhle a dostane request, dostane response a v tělu funkce můžeme udělat tak jakýkoliv javascriptový kód a resend, brali jsme výsledek, takže tohle nám řekne nějaký hello world from Node.js. Podobně to v Goučku, zase budeme tam mít nějaký handler a do něj si nadspem, co chcem. Site nám pozná, že tam je Goučko, zbyvodí nám to jako Goučko, když tam budou pro JavaScript package.json, když tam budou pro Goučko GoModules a podobně, tak nám nainstaluje závislosti a pustí nám to tak, jak bychom čekali, že nám to pojede. Pro Python je to podobný. Jak jsem říkal, site má CDNku, funguje to tak, že aby jsme ten náš web nebo tu naši aplikaci měli co nejrychlejší, tak všechny statické soubory chceme dostat co nejblíž ke klientovi. Oni používají pro tu CDNku asi 32 edge locations, což je kombinace všech jako velkých cloudů, čili tam, kde je Google, tam, kde je Azure, tam, kde je Amazon, tak mají vždycky od nich CDNku, do které vám preloadnou ty vaše statické věci. A potom jako celý ten feel z toho používání bude velmi super, protože ty statické fáby jsou k dispozici jako velmi blízko na malou latenci, stejně tak SSL, který je k dispozici blízko, takže ten handshake bude rychlej. Jinak SSL je všude by default, pomocí Lens Encryptu, takže to dneska už není žádná novinka. Potom, co se týká těch Lambda funkcí, tak ty Lambda funkce používají jenom na Amazonu, čili pokud tam budete mít nějaký APIčko, tak budete volat nejbližší Amazon datacentrum. Takže když jsme tady u nás, tak statický soubory budete hrát z Zurichu, protože tam je Google Cloud, ale Amazon nejbližší, nevím jestli Irsko, tak Lambda funkce budete spouštět tam. Přes site si můžete koupit domény. Domény si můžete koupit přímo přes site dashboard, takže je tam poměrně hezký hledátko, který vám jako živě validuje, který domény jsou a nejsou k dispozici. A můžete si domény koupit pomocí command line, což je jako za mě velmi pěkný. Takže můžete dát now domain buy a koupit si doménu. Takže je to jako velmi jako developer friendly. Jasně, když chcete kupovat domény, tak už potřebujete mít zadanou kartu v tom účtu, ale pokud jako nechcete kupovat domény a stačí vám ten free plán, tak kartu vůbec nemusíte zadávat. Co se týká DNSka, tak celý DNSko je poměrně silný. Když bych jako přemýšlel, který DNSko chci používat, tak DNSko, typicky Cloudflare, Amazoní Route 53, ten site je alternativa. Já rozhodně nechci používat DNSko od Vedosu, který Bůh ví, jak je jako kvalitní, nechci se nikoho dotknout, ale management je taky jako klikání někde v administraci. Tady můžu DNSko manažovat poměrně hezky zase z command liney, že přidávat, vyhazovat rekordy zase pomocí toho now. Když si něco deploynu, koupím si tam tu doménu, tím now domain buy, můžu si připojit nějaký deployment, který jsem si udělal k tým doméně zase velmi jednoduše z command liney, takže to je super. Zároveň teďka
píšu podporu pro Terraform. Nevím, jestli znáte Terraform. Znáte Terraform? Kdo jo, tak ať se přihlásí. Jo, někdo. Terraform je nástroj na správu infrastruktury, takže pokud máte hromadu nějakých cloudových resursů, Kubernetes klastry v Amazonu, záznamy v DNSku, v Cloudflareu a podobně, dokonce VPS Free podporuje nějakým jako základním způsobem Terraform, tak si můžete tu infrastrukturu vzít, seskládat tady v nějakým pseudo JSONu a potom ji deploynout. Výhodou je, že si to všechno nadefinujete deklarativně a ona se vám potom vytvoří v tom cloudu tak, jak ji budete potřebovat. Já jsem napsal, nebo teďka ještě furt v procesu píšu, Terraform provider pro site, takže pokud budete chtít koupit doménu právě přes ten Terraform, to znamená, chci deploynout nějaký nový projekt a teďka nechci nic jako dělat imperativně, někam nechci jako vést a něco kupovat, nedej bože, na webu nebo tady tím příkazem, tak jsem schopný si to popsat v tom Terraformu a naaplikovat. Takže takhle může vypadat ten kousek Terraformního skriptu, kde já si řeknu, chci použít site, chci na něm koupit doménu. Site mi nedovolí koupit doménu jen tak, protože některé domény mají poměrně vysokou cenu, tak aby mi to nesčárzlo $30,000, i takový tam jsou. Tak je maximální cena, za kterou jsem ochotný koupit doménu, no a už si na ní můžu nastavovat jak aliasy, tak normální DNS rekordy. Zatím v tom Terraformem provideru podporuju jenom kupování domén, nastavování DNSek a nastavování aliasů. Takže nemám tam celou jako podporu celého API, ale jenom to nejzákladnější, co je zatím jako nejdůležitější. Chci si vytvořit projekt, tak můžu vytvořit doménu, nastavit správně DNSka a celý to udělat z Terraformu a nemusím řešit žádný věci vedle nebo něco někde klikat. Tak. A když si deployovat, tak když mám nějaký statický web, čili když se podíváme tady, tak je tady nějaký index, který chcem nasadit a zavoláme v té složce site a on nás to provede takovým kraťounkým dotazníkem, jako jaký projekt chcem nasadit, pokud existuje už ten deployment, tak jestli ho chcem spárovat s nějakým projektem, do jakého namespace na tom site ho chcem dát a vlastně zeptá se nás to, nenašlo to žádný framework, tak to bude statický web, nasadíme to, proklikáme tím a vypadne z toho teda nasazený projekt tady někdy na site demo static now SA, což je ten jejich defaultní alias, k tomu si pak můžeme zase naaliasovat ty naše domény. Tak, když použijeme nějaký framework, tak například třeba ten Next.js, což je nějaký javascriptový framework pro jak statický weby, tak dynamický reaktivní aplikace, když tady mám framework, tak mi ho tady našlo, zbuildíte pomocí buildu z package.jsonu a nasadíme statický output z defaultu pro Next. Zase řeknu, že chci a nasadíme ho někam dál. Za chvilku si toho všechno ukážem naživo. Když chci deployovat ty lambdy, tak zase lambdy akorát nacpu do adresáře API a lambdy budou projekt bude deployovat i s těma lambdama v APIčku. Ne všechno, nebo hromadu věcí můžem nastavit, i když pro jako základní jako přístup nemusíme. Pokud chceme deployovat jenom nějaký statický web, ať je to zbuilděný čímkoliv, nebo pokud to bude teda nějaký ten framework, který oni podporujou, tak nemusíme řešit nic. Nemusíme mít žádný deployment konfiguraci. Ale pokud chceme nějaký customizace, tak je můžeme vytvořit v Node.json, kde můžeme nastavit routy, čili jsme schopni si tam udělat custom routy, které budou na různé custom cesty
ať už statických souborů, můžou odkazovat na externí stránky. Můžeme si nastavit environment variables právě pro ty lambdy, když budeme chtít nevím, posílat e-maily, tak potřebujeme nějaký secrety, který nacpem těm lambdám. To uděláme právě přes ty environment přes environment proměny. Můžeme tam nastavit nějaký redirecty, můžeme tam přidat hlavičky, cache control, všechno možný. Takže já, když budu chtít třeba tady mít nějakou appku, která bude mít jenom tady dynamický, dejme tomu, máme appku, nemáme tam žádný jako index, žádný statický file, chcem ten index volat tady z toho apíčka, tak si můžeme v tom Node.js nastavit routy. Tak. Za chvíli se k tomu dostaneme. Pokud chcem vyvíjet a chcem nějakým stylem vyvíjet ty naše aplikace už na té serverless platformě, protože my nemáme moc možností, jak si ty lambdy pouštět jako lokálně, takže ty lambdy se musí nasadit teda někam do toho cloudu, tak tady máme Node.dev a to Node.dev dělá to, že veme náš soubor, potom co ho změníme, nasadí ho na ten Amazon, nebo do toho sajtu vlastně, a protuneme nám to zpátky na localhost. Takže my vlastně můžeme v zaběhu editovat ty lambdy a zkoušet je vlastně v tom deploymentu, tak jak budou v produkci. Zároveň to můžeme zintegrovat s GitHubem a těma ostatníma GitHub, Bitbucket, GitLab. A naše deploymenty budou probíhat tak, že jakmile pušneme do nějaké větve, automaticky se nám to nasadí. Jakmile vytvoříme pull request, automaticky se někde nasadí. Jakmile to pušneme do masteru, tak se nám to nasadí na produkci. Takže pokud chcem se naprosto jako přestat starat o ty deploymenty, zapneme si integraci s tím repozitářem a jenom commitujeme a pushujeme do masteru. Ke každému pull requestu uvidíte ke všem těm změnám nasazení, takže pokud je to nějaký třeba obsahový web, tak můžete krásně vidět i ty změny, které tam budete, které budete chtít zamergovat, už někde jako nasazený. A nemusíte řešit žádný CI/CD, jenom prostě propojíte ten site s GitHubem. Tak, co se týká pricingu, tak pro malé projekty a pro projekty, kde nebudete moc často nasazovat, myslím, že tam je nějakých 100 deploymentů denně, je to zadarmo. Je tam nějaký limit i na ty lambda funkce, ale je fakt, že na těch jako malých projektech se mi to nepodařilo hitnout. Vždycky jsem jako vytek z toho počtu těch deploymentů a počtu konkurenčních buildů. Ten pricing, jako oni dost měnili v poslední době, takže je to poměrně nová věc, takže teďka mají nějaký jako proplán, který pak stačí na jako veškerý komerční nebo jako velmi častý využívání, kde de facto máte neomezený počet buildů, 3 konkurenční buildy najednou a stojí to o $20 měsíčně, což není úplně málo, ale zase tady ten plán vám bude stačit asi potom na pořád. Pak mají nějaký jako premium enterprise a to jsem nikdy nepoužil. Asi pokud potřebujete nějaký SLAčka, něco dál, tak asi proč ne. Tak a teď si to všechno ukážem. Takže já si jdu jdem to tady ukázat. Tak. Je to vidět? Ten možná můžu ještě udělat bílý. Doufám, že to bude někde tady. Jo. Je to tohle? Jo, to bude asi tohle. Akorát mi to nefunguje. Tak ještě jednou.
finances. No a teď to. To nic nedělá. Tak já to zkusím teda možná jenom zvětšit hodně. To je čitelný, aspoň ten bílej text. Jo, snad jo. Nevím, proč mi teďka nějak nejde přepnout. Tak, já si tady smažu konfiguraci, kterou mám tady v tečka. V tečka now. Takže jako bych to neměl. A tady v tomhle repozitáři mám nějaký ukázkový projekty, s kterými můžem tak nějak začít. V každém tom projektu, tady v tomhle repozitáři máme tady víc projektíků, máme tady site demo start, tuším. A když ho otevřem, podíváme se tady jenom nějaký index. Když to budeme chtít nasadit, tak řekneme, jenom now. Ještě jedna věc, já jsem to už zkoušel, takže jo, já jsem asi smazal. Když ho nasadím jednou ten projekt, tak se mi v rámci toho projektu vytvoří ještě tečka now složka, která mi propojí můj account a ten projekt na tom sajtu. Takže já když potom budu deployovat znova, tak už se mi to nebude ptát a nebudeme procházet tím jako setupem toho projektu. Takže, když dám now, tak chcem deploynout tenhle projekt. Jo, nemuseli jsme to ani potvrzovat. Nevím, proč se nám tady tohle, jsem myslel, že se odhlásilo, ale očividně na Macu se to možná i ta konfigurace uložená ještě někde. Takže jsme se neodhlásili, ale nevadí. Můžeme si to ještě ukázat ještě vedle. Takže chcem tady deploynout tenhle projekt. Můžeme vybrat, do jakého namespaceu ho budeme dávat na tom sajtu. Když se podíváme tady na sajt. Tak tady máme ty namespacy. Můžeme si vytvořit nějaký tým. Třeba install fest. Zkusíme, jestli nám to projde. Tak, install fest máme. Tady to můžeme vypnout. Zkusíme ho deploynout znova. Tak, dáme ho tady do install festu. Je tu. Tak, chceme ho propojit s nějakým existujícím projektem. V tom install festu žádný projekty nemáme, takže ne. Project name může být tohle. Takže site demo start. Kde jsou zdrojáky, v jakém adresáři. By default je to tam, kde jsme pouštěli to now. A on nám to nastaví, ten projekt. Tak, teďka to říká, že to nenašlo žádný framework, tak build bude probíhat, takže se to zbuildí pomocí now build, příkazu z package.json, nebo build z package.json, pokud tam package.json bude. Pokud tam budeme chtít statický file, tak ty se nacházejí buď to v adresáři public, anebo v rootu toho projektu a development command tam není, protože z takového nenašel. My si to můžeme jako přenastavit, ale nám tohle to jako vyhovuje, takže nebudeme to přepisovat. A teď už nám to teda vytvořilo projekt. Vytvořil nám to tady adresář now. Ten nám automaticky hodil do Gitignoru, protože ten nechceme publikovat někde venku. A tady už máme ten deployment, který právě teďka probíhá, takže když se podíváme sem, tak tady v tom sajtu můžeme vidět, kam se to deploynulo, nebo průběh toho deploymentu. Když by se to buildilo, tak bychom tady měli logy z toho buildu, případně logy z runtimeu, tam žádný lambda funkce nemáme, takže logy z nich taky nejsou. Můžeme se podívat na ten deployment, kam se to nasadilo a vidíme, že tady máme tady na site demo start a nějaký hash, protože to jméno už bylo obsazené. Pokud bychom to chtěli dát na nějaký hezčí jméno, můžeme dát na alias a
pokud by se měly nějaký domény v tom našem namespaceu, který jsme se teďka vytvořili, takže tam žádné nejsou. Můžeme to ale naaviasovat na jakoukoliv jinou doménu, která je v tom na USH, takže já tady můžu udělat třeba install fast na USH a ono mi to zaliasuje ten deployment. Když se podíváme, je to tam. Tak. No tady vidíme, že už jsou dva deploymenty nejspíš. Tady vidíme na všechny domény, na kterých to běží. A jo, to je takový jako krátký overview. Funkce tady nemáme, takže nic. A případně tady máme zdroják, jenom ten náš jeden soubor. Tak. Pojďme teda zkusit, když se podíváme sem, tak side demo static bude vlastně to a samý. No, tady taky zase jeden soubor s indexem, takže to asi nemusíme řešit. Když otevřeme nějaký, nebo když se koukneme na tu ukázku s tím frameworkem, můžeme se podívat sem na side demo next. Můžu tady ukázat ten next v VS Code. Tak. Tady přepneme na preferences color team na světlý. Tak. Jo. Tady zase si smažem ten předchozí link. Jo, vidíme, že tady je IDčko organizace a IDčko projektu, s kterým to bylo svázan. Je tady i jestli to chci, nebo proč to tam mám, jestli to chci komitovat. Takže já celý tady to smažu, ať ho budem deployovat znova. Tak. Je to nějaký JavaScriptí projekt, takže tady už máme package.json klasický. A jediné, co potřebujeme, je tady náš index, kde je hello install fest 2020. Já to můžu normálně spustit, yarn dev. Krásně mi to poběží za chvilku. Jo, super. A já, aniž bych tady tenhle ten projekt nějakým způsobem zase nějak customizoval pro ten next, tak jediné, co tady udělám, je, že zase zavolám now z toho adresáře a zase projdu si tím setupem, takže budem to zase chtít hodit do install festu, nechcem to slinkovat, bude se to jmenovat třeba takhle. A tady už nám to řeklo, že to našlo next. Build bude teda build, pokud je v package.json, anebo next build, když bychom ho tam nedali. No, my ho tam máme, protože de facto asi standard. Statický output bude v next defaultu, čili slash out. A rovnou nám to tady udělal i next dev jako development command. Takže můžeme to nechat. A zase nám ho nasadí. A zase se můžeme podívat na to, na ten průběh. Tady už budeme mít build, protože tady tenhle ten projekt už je tady nějaký ten JavaScript, potřebujeme ho sestavit. Ten site nám tady se synchronizuje soubory a build se nám pustí na tom sajtu. Takže i když bychom měli jako pomalej notebook, kde bychom jako něco vyvíjeli, nebo kdybychom vůbec jako nechtěli zatěžovat tady náš stroj buildama a potom hlavně, když je tam ta integrace s tím GitHubem, tak ty buildy probíhají v tom siteu, takže nemusíme řešit žádný CIčko, ani GitHubí, ani GitLabí, ale site nám to zbuildí. Jo, tady z toho vypadlo, že budeme mít jednu stránku, že to je statická, žádný lambda tady nemáme, ale nevadí a můžeme se na to kouknout. Jo, zase je to někdy nasazený. Jo, když to budeme chtít dostat do produkce, na uprot,
a ono nám to deployne na tu naši produkční doménu. Jo. Když teďka uděláme nějakou změnu, tady v našem indexu si uděláme hello install first best tady našeho nextu, tak zase now a ono nám to přihoví. Naše produkční doména, no, teďka nám to zase nastaví, nasadí na nějaký test. Tady je to náš, naše produkce je furt stejná. A teď nám to zbildí a dostane na tu testovací. Tak. Jo, takže tohle je nějaký ten test. Když to budeme chtít teda deploynout na produkci, můžeme dát tady no prod. Stejně tak to bude s aliasama, když si tam něco naaliasujeme, tak typicky naaliasujeme ten produkční deployment. Já můžu zkusit, teďka nevím, jestli to zabere. Já mám tu totiž doménu v jiném namespaceu, tak uvidíme, jestli nám to projde. No alias a třeba if sika demo site. Snad nám to projde. Můžeme se tady podívat na průběh tady toho. Jo, tak neprošlo. Není to pod install festem. Co já můžu ale udělat? Já teda se rozhodnu tady ten projekt deploynout pod tím Ondřej Šika, kde tu doménu mám. Takže já tady si odlinkuju ten ten starý deployment. Deploynu si to tady. Tak, chcem ho nasetupovat. Tak, teďka to našlo projekt Ondřej Šika Site Demo Next. Ptá se mi, jestli ho chci slinkovat. Já chci slinkovat, protože to byl ten původní, který jsem tam měl. On mi ho zbildí a pak už mi ten alias krásně projde. No takže, když se podívám do té organizace Ondřeje Šika, nebo respektive do toho svého účtu, tak poslední projekt je Site Demo Next. V deploymentu už ho vidím. 25 sekund zpátky. A já ho teďka na aliasu na tu doménu if sika demo site. A alias je vytvořený, takže když se kouknem, je to tam. Jo. Velmi, velmi jednoduchý. Jo, zase informace o tom, jak se to zbildilo, budu mít tady. Můžu se kouknout na ty logy toho buildu. No, prošlo hezky. Mám tam nějaký omezený build time a počet těch buildů, ale říkám, jako při běžným práci z toho nevědu. Přemýšlím, jestli teďka vlastně asi žádný prémiový plán nepoužívám a funguje to jako v pohodě. Tak, next musím zavřít a mám tady ještě jednu ukázku, no další ukázku a mám tady ty lambdy, takže site lambda, zase to otevřem a když se na to kouknu ten projekt, zase tady můžem klidně smáznout ten out. Ale mám tu nějaký statický index, jo, který mi říká nějaký kus HTML, který budu chtít servírovat. A pak tu mám složku API a v ní mám tady nějaký tři soubory. Goučko, JavaScript, Python. Funguje tam ještě to Ruby by default, ale já Ruby nemám rád, takže Ruby tam není. A můžeš sem dát ten custom runtime pro Rust a pro PHP. A tady jsou ty funkce, které jsem měl popsané v těch slidech. Hrozně jednoduchý, prostě pokud potřebujeme něco
nějaký goučko, tak to tady do toho, nadspem do toho handleru a ten nám to vykoná. Dostaneme normálně request a tady můžeme pak nadspat něco do toho outputu. Stejně tak v JavaScriptu, jo, můžeme tady udělat nějaký něco tady v Pythonu třeba. Přidáme tam nějaký čas. Port time. Takové time. Myslím, že int. No, něco takového. Tak to by mělo, mohlo zafungovat. A zase, když to chceme nasadit, dáme now. Cajt nám pozná, že jo, budeme to chtít zase slinkovat. Cajt nám pozná, že tady jsou teda tři různé serverless funkce, že jsou to teda tři různé jazyky, tak se sbuildí. Musím se podívat na průběh toho buildu. Vše. A brzo nám to deployne. Tak, máme nasazeno, když se na to podíváme. Máme to puštěný. A tady jsou odkazy na ty tři lambda funkce. A každá ta lambda funkce se nám vykoná a vrátí nám normálně response. Tady je teďka v Pythonu Unix timestamp, takže tam vidíme, že se zvedá. To trošku zvětším. Jo, a máme tady odpověď z JavaScriptu, odpověď z Goučka, odpověď z toho Pythonu. A co si dáme do těch funkcí, to je de facto jedno, konfigurujeme to přes ty environment proměny a velmi jednoduše deployujeme do toho siteu. Pokud budeme chtít nějaký složitější nastavení, jak jsem říkal, tak je tady možnost mít ten soubor Node.json, takže já vlezu tady do site demo routes a zase otevřem VS Code. Tenhle starý vypnem. A tady máme, teda sorry, to zavřu. Máme tady nějaký apíčko, máme tady index, foo a bar. A nemáme tady žádný statický file, ten web bude v uvozovkách čistě dynamický, ale bude se skládat jenom z těch lambda funkcí. No a když bychom tady nepoužili ten Node.json, dáme z něj takové podtržítko Node.json, tak zase když dáme now, nebo můžeme rovnou dát now prod, ať máme hezčí URL, nasadit, personál, slinkovat. Zbuildíme ho. A když ho nasadíme, nebo se na něj podíváme, tak mi tady bude říkat, hele, nic tu není, když dám API, index, tak už mi to krásně pojede, případně to foo a bar, ale to není asi to, co bychom chtěli, takže my pomocí toho Node.json to můžem trošku upravit, takže jedno z použití může být, že tady budeme mít nastavit nějaký route, všechny requesty, které jdou na slash, půjdou teda na index, API index go, všechny ostatní půjdou na název toho fileu v tom APIčku. Takže když tady bude to slash foo, tak to půjde na tady foo go, když budeme chtít udělat foo bar, tak můžeme tady hodit třeba tuhle funkci a udělat z ní bar.
když to zase zbuildíme, tak se nám to deployne. Pokud nebudem chtít ty deploymenty po každý takhle jako obměňovat, tak můžem pustit na UDEV. Takže až to nasadíme, koukneme na to, že už to bude hezký, pak si ukážem tu na UDEV. Je to tam, takže když se podíváme na root, tak vidíme naše hello from go, funguje, foobar funguje taky. Takže tímhle stylem si to jsme schopni poskládat. Když dáme na UDEV, tak pustí se nám to v development modu, bude to k dispozici tady na portu 3000. Nějaký rozbitý. Jo. No, tohle je nějaký rozbitější. Já to zkusím v jiném ukázce radši. Třeba site lambdas na UDEV. Jo, toho už funguje hezky. Takže já když tady otevřu to goučko, tak co to udělá? Ten request první bude teďka trvat hrozně dlouho, protože on veme to goučko, pošle ho do toho sajtu, tam ho musí zbuildit a deploynout nám ho. Takže tady už máme to naše hello from go. No a když ho tady budeme editovat, čili a otevřu ten VS Code tady, pustíme si zpátky ten dev a tady máme to goučko, hello, install fast. Vložíme a zase se zeptáme. No a on zase musí synknout ten soubor a vidíme, že už to by mělo nějaký rychlejší a za 3 vteřiny to bylo. Jo, a teďka už zase ty requesty budou rychlý, protože není potřeba nic buildit. To je vlastně z toho základu toho použití toho sajtu vše. Rozhodně se toho nebojte, je to velmi přímočarý, velmi rychlý. Ty projekty, když tady budeme chtít nastavit, tak je samozřejmě můžeme nastavovat i tady z klikátka, můžeme tady propojit s tím nějakým konkrétním repozitářem na GitHubu a bude se nám to deployovat samo. Teď jak dlouho trvá, tak na to kašlem. Můžeme se podívat na ty funkce, které jsme tam měli. V Nextu tady v tomhle nejsou, ale v Lambdách určitě jsou, takže můžeme se podívat na logy z těch funkcí. Functions, vidíme, že tady máme pár těch funkcí, vidíme nějaký runtime statistiky. Jo. Ono tam nejspíš nic nelogují ty funkce, nemáme tam žádný printy nebo nic takového, takže v těch logách nic mít nebude. Ale abych shrnul ten site, tak je to velmi rychlej, velmi jednoduchý deployment a velmi jako rychlej a dostupný deployment vašich jako statických aplikací, které potřebují jenom Lambda funkce. Není to alternativa ke Kubernetes, není to alternativa k hostingům, nebo hostingům klasického PHP třeba, ale pro hromadu použití to jako smysl má jednoduchý, rychlý a bezbolestný. Tak, se vrátím sem. Demo tam máme. Tak, poslední věc, teda už jenom vytváříme já a Milan Schulz komunitu Cajtu, takže za zhruba měsíc bude meetup, můžete se připojit a to je za mě teďka vše. Odkaz na ty demíčka a na ty slajdy bude tady na tom URL, takže pokud by vás to zajímalo, můžete si to tam inspirovat. Případně na mém GitHubu je hromada věcí, co se deployuje sajtem
a většina mých webů běží na Cajtu, protože je to jednoduchý, stabilní a tak. A to je všechno. Dík za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak se ptejte. Jak byste porovnal Cajt s Netlify třeba? Že to mi přijde, že se nabízí velice podobný nástroje zdarma a jak je to s výkonem Lambda funkcí, který tady dostáváme zdarma? Jo. Takhle. Netlify, vím, že to existuje, ale to je tak všechno. Takže je to alternativa k Cajtu. Ještě vím, že existuje nějaký Search SH, ale o tom už jsem dlouho neslyšel, takže to spíš jako umřelo. Je to asi podobný. Cajt má hezkou podporu pro Next.js, protože je to od stejných autorů, nebo respektive Next je od Cajtu. Netlify má zase výhody v tom, že umí připojit nějaký persistentní data, jako tuším. Ale nevím, jako neznám moc Netlify. Cajt mi přišel jako hrozně jednoduchý na používání a neměl jsem důvod jako mít nějaký persistentní data někde v databázi, takže u všech těch jako obsahových webů je to v Markdownu, v repozitáři, dobře se to manažuje, dobře se to reviewuje a nasazení je OK, takže to asi vše. Teď si nevybavuju ty časy, ale je to na Amazonu a není to nějak jako ultra obalený, takže to bude podobný. Samozřejmě cold start je pomalejší než ten hot start a seš tam omezený v tom zdarma módu, nevím jestli 20 gigahodin měsíčně, něco takového. A v tom premiumku jsi 100 gigahodin měsíčně a plus platíš, já nevím, $10 za každých dalších 100 gigahodin měsíčně. Takže nějaký omezení tam jsou. Já tam v těch Lambda funkcích mám de facto jenom, jak jsem říkal na začátku, posílání mailů, subscription do MailChimpu a podobně. No, to možná ani ne. A většinu toho používám jako čistě statický hosting. A na to funguje jako peckově. Je to blízko a je to robustní. Nemusím se patlat s nějakou S3 jako na Amazonu, jenom prostě si to propojím s projektem a funguje to. Co tam ještě není, tak není tam podpora monorep. Když máš monorepo, tak nemůžeš použít tu integraci s Cajtem. Respektive pokud, takhle, oni mají podporu monorepo v tom Node.js, ale v rámci jako jednoho projektu. Takže ty s tom monorepu si můžeš udělat slash API, slash jiný API a podobně. A to mít jako každý, dejme tomu, jarní projekt, ale nemůžeš mít jako víc domén. Takže když mám jako monorepo dvou webů, který načítají nějaký data source, tak to tam teďka není, ale dobrá zpráva je, že na tom dělají. Tak jo, ještě nějaký další dotaz? Tak jo, kdyby byl, tak si mě tady někde odchyťte a díky za pozornost. Děkujeme.